Takže přátelé, já se vám slíbila, že vám ukážu, jak cházím z toho centra do vesnice. Takže takhle to tady vypadá. This is the little village. When I leave the center, this is the little village and I'm going to take a taxi. You can see the cars over there. You can see here the rubbish. And here people live. They have some nice houses. Look. Here. Okay, Murphy, pojď. So. Takže tam jdeme taxi. Little dogs. Takže Murphy. Takže tady už čekají taxi, který si teďka vezmu toho taxika a pojedu k moři. Takže tak, Murphy už je na tom líp. He is feeling better. And now I'm going to take a taxi. Let me see. Oh, he just left. Tak, Murphy. Hola! ¿Cómo tú estás, mi amiga? Sí. ¿Qué pasó con el auto? ¿Qué el auto? Es que tú me dijiste que ibas a alquilar. Sí, yo alquilé, pero fue un poco extraña historia. ¿Qué pasó con su coche? Ah, no, el mío de aquí. Se dañó. Sí, yo quiero ir al mar, a la playa Dorada. Sí. Sí. Vamos, pero esperamos otra gente, ¿no? No, no, es que no te van a llevar con el perro. Yo voy siempre, pero al frente. Al frente. Sí, al frente hay ninguno va a disturbar de él. No, es que no va. No, con el perro no puedo. No con usted. No, no, con el perro no. No. Perdóname, pero no. Porque hay que más personas y no. Pero hay otro taxi, creo. Bueno, el otro taxi tendrá sus razones, sí. Puede repetir. Ok, usted no. Ok, voy a esperar. Ok, takže ten na mě nevezme taxikem kvůli pejskovi. Takže musím čekat na dalšího taxika. No. Takže takhle to tady chodí, přátelé. Takhle tady máme tu village, takže já můžu jít pěšky dál. Moc se mi teda nechce jít skrz tu vesnici. Takže tady to takhle vypadá, no. So he doesn't want to take me with the taxi because of the dog. So I have to wait for another taxi. But it's okay. Let me ask. Maybe he will go with me. Najednou se mi podařilo jet tímhle autem. Wow! Takže jedeme, nádhera. No tak to je dobrodružství teda, viď Murphyku? To je dobrodružství. It's adventure. So no taxi, but I'm just going on the car like this. Murphy, look! This is amazing! Yeah! To je paráda. Tak se mnou podívejte. To tady vypadá. Wow! To je paráda. Murphy, that's so cool! Yeah! Oh! Wow! Amazing! Guys, what do you... Look, absolute cool. Super. Tam je ta hora, portál, který dřív byl portálem světla. To mě řekli včera, ale teďka je zanešený hodně jakoby energiema, temnýma, ale jinak to je teda dřívější portál světla. A snažím se ho čistit tak, jak mě to říkají, dělám všechno, co mě říkají.
Ty jo, wow. Super. Nádhera. Všude se pere, protože pršelo. Sohnal jagoník. Urky, zůstaň. Nádhera. Takže tohle je ta cesta k oceánu. Je to jedinečná příležitost, přátelé, takhle jsem nikdy na kapotě nejela, vidíte? Tady je hřbitov místní. Je tady hlavně žijou lidi z Haiti. Takže tady je lidi Haiti mají vlastně úplně takovou zase trošku posunutější energii, trošku, když to tak řeknu, špinavější, takže tam bylo ještě větší otroctví. Takže já to vidím prostě z tyhle ty stránky, jo. To není jako kritika, to je prostě vnímání těch energií, přátelé, takže to tak berte, jo. A Dominikánci mají o něco čistší, ale tady se to prostě míchá. A vlastně tak jako u nás třeba žijí třeba Ukrajinci, kteří vlastně taky přicházejí s dobrými úmysly, tak jsem taky. Jo, a taky nehodnotíme Ukrajince negativně, ale prostě mají zase jiné energie než Češi. Takže vždycky prostě ty energie jsou cítit, že, z těch lidí, kteří přicházejí z těch zemí a co si přejí vlastně v ty zemi dělat, vytvořit. Takže sem vlastně ty Haiťani přicházejí, že chtějí žít lepším životem. Do Haiti bych nejela, pro mě to tam, ani mě to tam neláká. Tak, jedeme na pláž Eldorado, Murpíček se moc těší, viď Murpíku? Hurá! Tak, ještě vám ukážu, že dneska tady bude prodávat člověk ten anan a kokos, který vždycky u něj koupím. Takže paráda, no to je nádhera. Nádhera. Tak, bienvení. Taky koupím kokos u tohohle pána, který tady prodává levně kokos, úžasnou kokosovou šťávu. A bienvení do en Muñoz. Welcome to Muñoz. A jedeme na Playa Dorada. Pejsek tady kouká. Murpíku, viď? Super, nádherný počasí, beautiful weather, it's another taxi. Takže vidíte tady. Takže jedeme na kapotě auta, hurá! Takhle už jsme vlastně vyjeli z ty vesnice a jedeme pod krátké takové velké cestě na pláž, krásný počasí. Murpíčkovi se to moc líbí. Mně taky. Paráda. Wow.
OK. Hola. Qué aventura, ¿no? Gracias. Super. Hasta pronto, ¿no? And chao.